Žernosecký košt ani letos nesklamal. Tradiční vinařská akce přilákala do kulturního domu ve Velkých Žernosekách a jeho okolí řadu místních i přes polních. Svážela je sem i speciální autobusová kyvadlová doprava. Soutěžní degustace vín z vyhlášené vinařské nejen žernosecké oblasti mohla naplno propuknout. 16. ročník žernoseckého koštu se dneska koná, kterého se účastní 13 vinařů, ale jeden se omluvil, takže respektive 12 vinařů, z toho se 8 vinařů přihlásilo do soutěže, ze které vyšel jako šampion vinařství Bulín, Malé Žernoseky. Letošní novinkou žernoseckého koštu je úhrada vzorku čipovým systémem, že návštěvník dostane na pokladně místo žetonu čipy a celý den vlastně funguje bez hotovosti. Bezhotovostním způsobem se nabíjí i platí u vinařů. Nechyběla ani muzika, o kterou se postarala kapela Kamna, a tak si lidé u dobrého vínka mohli také zaspívat i zatančit. Žernoseský koš pořádala obec Velké Žernoseky ve spolupráci s žernoseckým vinařstvím pod záštitou mikroregionu Porta Bohemica. Ve Velkých Žernosekách bude živo i přes léto. Akce pro veřejnost širokého okolí budou tradičně směřovat zejména ke sportu. Již nyní se ale připravuje také zdaleka největší místní kulturní událost roku. Další akce, které nás tady čekají, je žernosecké sportovní léto. Léto je nabitý sportem, proložený letním kinem dvakrát a 28. září, kde bych chtěla všechny návštěvníky pozvat na žernosecké vinobraní. 3-4, guláš! Výborné guláše, spousta muziky i přehlídka regionálních pivovarů lákali 2. květnovou sobotu do centra Lovosic. Na Václavském náměstí proběhl 3. ročník guláš festu a slavnosti piva. K mání byly guláše všeho druhu a protože lovosický guláš fest je soutěžní, vařili někteří kuchaři své skvosty mnohdy podle tajných rodinných receptů přímo před zraky návštěvníků. Akci každoročně pořádá Svaz Maďarů Lovosice a Centrum kultury Lovoš. Máme tady několik lokálních pivovarů z místního regionu a také několik soutěžících, které se za chvíli poperou o ten nejlepší letošní guláš, kdy budeme předávat pak ocenění třem nejlepším soutěžícím, kteří vlastně uvařili ten nejlepší letošní guláš na těchto slavnostech. Máme 7členná porota, kde se hodnotí jak chuť, konzistence toho guláše, příprava masa, vůně a samozřejmě i celkový dojem toho servírování. Já jsem měl štěstí, že jsem byl v té porotě a mohl jsem ochutat všech 9 vzorků, které letos byly uvařeny, jelikož se hodnotí bez toho, aniž bychom věděli, která restaurace nebo který soutěžící ten guláš nám uvařil, tak ještě nemůžu vědět, jestli jsem vyhodnotil toho nejlepšího. Favority tam mám a musím říct, že všechny letošní uvařené guláše se velice povedly. Pokud jde o pivovary, nabízel ochutnávky svého piva například biskupský pivovar u svatého Štěpána, pivovar Litoměřice, Mlékojecký Hákův parní pivovar nebo mělnický pivovar Němý medvěd, který podával i nealko pivo. Nechyběl ani doprovodný program pro děti a po celý den vyhrávala muzika. Máme k tomu i bohatý kulturně společenský program. Aktuálně za mnou vystupuje Základní umělecká škola Lovosice se svojí skupinou Enkláva. Během dne se můžou diváci a návštěvníci těšit i na další hudební programy. Měli jsme tady hosty z Maďarska s cymbalovou muzikou. Máme zde například 12 Revival a program poběží až do 10 hodin do večera. Absolutním vítězem letošního guláš festu se stal tým kuchařů Kliška Klub Pokratice. Ještě 2 roky nazpět se fotbalovému klubu SK Sokol Malé Žernoseky moc nedařilo a tým dvakrát po sobě sestoupil a bojoval s nedostatkem hráčů a mládež čítala pouze pár dětí. Naštěstí se vše obrátilo o 180 stupňů a dnes fotbal v Malých Žernosekách opět kraluje. O tom se přesvědčili všichni i na derby, kdy SK Sokol Malé Žernoseky hostil soupeře z druhé strany Labe Sokol Velké Žernoseky v sobotu 11. května. Ten fotbal úplně nekončil, my jsme měli gardu Ačkom, kterýmu se teda úplně nedařilo, dvakrát po sobě se stoupili.
Nějakým způsobem se to v těch posledních letech nakoplo, věnuje se tomu vlastně nový výkonný výbor a my jsme rádi, že se do toho zapojili noví trenéři, chodí spousta diváků a myslím, že opravdu v posledních roce a půl to fakt funguje. Tenhle tým je fakt jakoby speciální, sešla se skvělá parta lidí a makáme, pracujeme a jde vidět, že to nějakým způsobem funguje dál. V současné době má fotbalový klub přes 30 dětí ve dvou kategoriích. A tým bojuje o postup do okresní soutěže a ve spolupráci s obcí se intenzivně řeší nové zázemí klubu. To je taková naše trošičku bolízka, že máme velmi staré zázemí a prostě ten klub by potřeboval nový. Máme dvě nové mládežnické kategorie, Ačko gardu, to znamená, že těch členů je tady opravdu velké množství a potřebovali bychom trošku to zázemí vylepšit ideálně. Zahájit teda přestavbu. Není nikdo jiný, kdo by pomohl, takže to bude hlavně na obci. Zvažujeme samozřejmě nějakou formu rekonstrukce kabin řešit. Kabiny jsou už zastaralé, nevyhovují, takže máme několik variant, které tyko diskutujeme. A pak budeme řešit samozřejmě i finanční stránku věci a hledat na to zdroje. Jsem hrozně ráda, že to dál pokračuje. Vlastně tady hrajou naše děti. A jako maminky a jako tatínkové určitě máme radost, že naše děti tady pokračují v této linii. V Malých Žernosekách se podařilo překonat na derby rekord v divácké návštěvnosti. Celkem dorazilo 316 lidí. Fotbalisté z SK Sokol Malé Žernoseky se nakonec radovali ze zisku 3 bodů. Díky výhře 2-0 a Malé Žernoseky dokazují, že kde je vůle, je i cesta. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi. Park Inspirace ve Velkých Žernosekách zaplnili v sobotu 11. května rodiny s dětmi. Dnes již tradiční rodinný den nachystal pro děti vodnickou pohádku v podání divadla Krabice Teplice, ochutnávku regionálních produktů, tvořivé dílničky nebo třeba zábavnou hru Na beton to dáme. Snažíme se každý jaro vlastně otevřít Park Inspirace takovouhle pěknou akcí pro rodiny s dětmi, kdy vlastně hlavním programem je hra pro celou rodinu, která má 12 stanovišť. Na každém stanovišti vlastně jak děti, tak dospělí můžou vyzkoušet různé úkoly. Máme tam bonusové hry, otázky, které se týkají parku, regionu, samozřejmě společnosti CS Beton a našich produktů. Máme připravené ceny pro každého v podstatě, který tu soutěž jakoby projde, vyplní soutěžní kartu, tak se vrátí na start, kde vlastně pro všechny děti i dospělé máme připravené nějaké dárečky. Ale to jsme připravili novinku, děláme vlastně tombolu. A v tombole jsou dárečky právě od regionálních jakoby stánkařů. Je to regionální jarmark, vybíráme každý rok v podstatě z toho nejlepšího, co tady v regionu se nabízí. A baví nás vlastně spojovat, řekněme, jako tradiční regionální výrobky s hezkým prostředím, který určitě Park Inspirace je. Park Inspirace na břehu Píšťanského jezera je relaxační prostor navržený tak, aby připomínal rozlehlou a inspirativní předlohou vysněné zahrady či okolí rodinného domu. Návštěvníci zde naleznou každý rok něco nového. Od minulého roku je tady relativně dost nových věcí, samozřejmě ta nejvíc viditelná je vlastně altán, říkáme mu zahradní altán v horní části vlastně Parku Inspirace, kde krom teda té stavby jako takové můžou návštěvníci našeho parku vidět nový produkt Koleta. Jestli jste si jako děti křídou na chodník malovali skákacího panáka, tak právě vás potěší nový počin města Štětí. Na chodnících po městě se objevily různé hry nejen pro malé, ale i velké. Díky narůstající dětské úrazovosti se neustále zpřísňují normy Evropské unie, které zavazují obce k vytváření bezpečnějších dětských hřišť. Není tak divu, že se z ulic ztrácí malá hřiště a jejich nahrazení je pro obce časově i finančně náročné. My jsme pro letošní rok připravili hry na chodník. Tato myšlenka vzešla z toho, že chceme využívat veřejná prostranství, která vnímáme jako smutná svým způsobem, a hry na chodník nám přijdou jako nástroj pro probuzení dobré nálady nejen u dětí, ale i u dospělých. My jsme si pro letošní rok vyčlenili finanční prostředky na 6 her a zvolili jsme prvotně 3 lokality, to znamená lokalitu chodníků u Husova náměstí,
potom lokalitu Nové náměstí a Bezručovy sady. Na každém z těchto prostorů budou dvě hry. Hry jsou namalovány na chodníku, jsou barevné a každá hra má nějaký svůj význam, to znamená, může zaujmout pohybem nebo přemýšlením a podobně. My bychom do příštích let, pokud hry na chodník zaujmou, tak bychom v nich chtěli pokračovat a firma, která tyto hry realizuje, je schopná vytvořit i návrhy, které budeme chtít my, anebo případně můžeme vybírat z her, které budou tematicky zaměřené. To znamená, můžou být i naučné ve smyslu třídění odpadů, nebo matematické, češtinářské, vlastně jakékoliv. Inspiraci vedení města čerpalo z jiných měst, kde jsou tyto hry velmi oblíbené a využívané. Mezi prvními testovacími hráči byly samozřejmě děti, a to ze školní družiny základní školy ve Školní ulici. Ona vlastně, naše paní družinářka, nechtěla, aby jsme byli celý den ve družině, tak nás vytáhla ven. Aby jsme si zahráli Člověče nezlob se. My jsme to zatím nedohráli, ale asi jsme zatím nejvíc vedli my. A doufám, že to někdy dohrajeme. No. Jsme rádi, že to tady máme, aspoň můžeme s družinkou chodit ven. Tyto hry pomohou dětem rozvíjet logické myšlení, početní dovednosti, motoriku, fyzickou zdatnost a také sociální vazby. Projekt Hry na chodník snad dětem trochu pomůže jít proti proudu, více se hýbat a poznávat schopnosti svého těla. A pokud nevíte, jak jednotlivé hry hrát, nevěžte hlavu. Pravidla jsou volně ke stažení na webových stránkách města. V sobotu 18. května si ve Štětí na Novém náměstí dali dostaveníčko veteráni, konkrétně tedy majitelé starších automobilů, a tak mohli lidé obdivovat nablýskané automobilové krasavce, kteří se po silnicích hojně proháněli před pár desítkami let, ale dnes jsou již raritou a potěšením nadšenců do automobilové historie. Prim hrála východoněmecká legenda. Třídenní sraz pořádal KRT Racing Team a svou základnu si majitelé veteránů udělali v kempu v Želízech. To jsme začali my vloni a letos je jakoby takový druhý ročník v uvozovkách. No. Hlavně převažují trabanty, na ty je to postavený. My jako pořadatelé taky je máme. Organizátoři připravili pro účastníky srazu bohatý program. Ráno jsme jeli spanilou jízdou z kempu přes Horní Počáply sem do Štětina Nový náměstí, pak jsme jeli do té papírny na tu exkurzi, teď tady máme oběd a potom pojedeme do Liběchova do sklípku na degustaci a prohlídku toho sklípku. Pak bude přejezd zpátky do kempu a tam bude vyhodnocení nebo nejhezčí úvoz. Nejkrásnější vůz zvolili hlasováním ve Štětí a v Liběchově sami diváci a možná se jim stal jeden z mnoha trabantů různých barev, typů a vylepšení. Dnes již kultovní nenáročné plastové vozítko Trabant vyráběla dlouhá desetiletí automobilka v saském městě Cvikau a popularitu si Trabant získal i v někdejším Československu. Špatná ekonomická situace automobilky a nezájem o její vozy po znovu sjednocení Německa způsobily, že 30. dubna roku 1991 sjel z výrobních pásů ve Cvikau vůbec poslední Trabant. Dnes ale může autíčko, které budilo dříve spíše posměch a vysloužilo si hanlivé přezdívky jako splašené trsátko, bakeliťák nebo rozuřený vysavač, dělat radost na srazech veteránů dětem i příznivcům nostalgie. Koneckonců neutuchající popularitu Trabantů v Česku podtrhl i divácky velice úspěšný dokumentární film Trabantem až na konec světa. K vidění byl na Novém náměstí ve Štětí také třeba rovněž východoněmecký užitkový vůz Barkas a další skvosty. Sraz veteránů se vydařil a tak nic nebrání vytvoření pěkné tradice. Útulek Fest 2024, 23. ročník benefičního festivalu 14. a 15. června v cyklokempu Lodinice Brna v Ústí nad Labem. Vysací zámek, Prago Union, Feher, Fekete Kerek, Petr Liftner, Johnny Kowalski, Fifi Druky a dalších 12 hudebních pecek zahraje na podporu zvířecích útulků. Více na www.utulekfest.cz.